staring at this empty room. Looked at a thousand different pictures that your mother took of you. You see, I had this crazy dream last night. This man, he talked to me. He told me everything that's good and bad about my history. But he said that you are the future. He said that you are the future. And the future looks good. Kdo bude držet kasu? Je to jasný. Vraťte zpátky. Nahoru, dávej tu vejš ty ruce, jo? Ty peníze mi se jít dole. Ještě a drobně. Dozadu. Zpátky, to je moc. Doleva. A přijej. Doleva je rozdíl. Vejš, drobně. Přijej. Jak nebo to? Ještě. Dobře, to byl 2 litr, ne? Doleva, doleva. Ta stačí nahoru?
Dobrá, rovně? Rovně? Přijej. Rovně? Rovně? Doprava? Sorry, zpátky, zpátky, zpátky. Doprava? Tady máme nějaké dobré navigátory. Zpátky? A to jako je super, super práce. Ještě zpátky? Tak, do, rovně? Přijej. Tak. Rozstání do pořádně. A přijej. Peťa! Ne, Zuzka! Ale já jsem tam neumět. Ty jsi říkala, že budeš házet daleko! Já jsem házela moc blízko! A tak nechoď až do rytmová! Já jsem za Brčkově! Jako podělat, mami! No protože ty jsi já jsem se ani nehla. Ale já jsem nemůžila, chápe? Měla jsi Jezusku. Kurva. Já myslím, že to uvidí. Prosím, prosím. Tak do roka, do té, jako jo. Tak se dělá minimálně dásu. Já se s tím musím vyfotit. A co se s tím teďka jako dělá? Ale v soušení, to máte, kdo? To máte natrénovaný, nebo to? Ne, si pomáhá!
Po druhé! Po druhé! Já dám 2 kila! 3 kila! 3 kila! 3 kila! 3 kila po prvé! 200 kila po prvé! 500! 500! 500 ty po prvé! 600! Slyším 600? 600 po prvé! 700! 700! 700! Litro! Výborně! 1000 po druhé! 1000 korun po prvé! 11! Jsi můj brácha, je to divný, ale beru to! 11 po prvé! 11 po druhé! Bereme karty! 13? Bez kontaktu. 13? Slyším 13? Výborně, 13 po prvé! Brácha, mlčím, jo? 13 po druhé! 13 po druhé! 13 po druhé! Ani jdu 13.50! 13.50! 13.50! Výborně! Velký sběratel! Krásný modrý podvazí za 13.50 po prvé! Modrý? Je tady modrý lémula! 1500! 15 stovek! 15 stovek poprvé! Dívejte si, že druhý podvazek, ale a ne svůj nevěstu, ano? 15 stovek poprvé! 15 stovek podruhé! 15 stovek podruhé! Musíš to přebít, vole! 15.10, dá mi si 15.50 poprvé. Jeden milion! Jeden milion poprvé! To je hezký výraz. Zpět na 2000. I'm a dirty, I'm a bloody, you're a light, you're a light, I'm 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 a
sometimes I'm a little bit shy. Why'd you like me? Why'd you like me? Make a man try. I'm not a people like rescue. Že mi řekla, ne. Já žádný tvoje číslo. Já ti žádný, já žádný tvoje číslo. Já si ti pozvím. Dej mi svoje, já ti dám svoje. Jegra nebo něco ostříší, jo? Jegr došel. A já ještě jenom mám. Hele, ale tam seděl s Matevškou. To je strašně moc hezký, jako. On stál, ale suchý. Že vás to baví. Ale je to a mě to baví. A tak to je, počkej si. Moje spolužačka. Musím jim jít vyzumovat. Jakoby parta, a tak je to správně. No a to je ono, a to je právě, co se a nějakých životě se to nestane, pak jsi z toho v šoku a prostě... A já už je fajn, nějakých šest, počkej.